Öröznek is a jónak, pedig még nem tudtuk azt, hogy mit hoz majd a holnap. Tudtam, hogy szeretsz, de nem hittem a csodákban, hogy enyém lehet mindaz, mire oly régóta vágytam. Ha el is hagysz majd, én soha nem feledlek. Ha gyűlölsz is, én örökké szeretlek. Az út végéig, míg a lána nem választ, újra is újra megkapod a választ. Csak te vagy, és csak te érted, élek. Te vagy az egyetlen, kit az élettől még kérek. Eddig nem éreztem, hogy létezik jövő. Szürke volt az élet, mint egy régi temető. Ale my nejsme u kostela, my jsme u Aničky. Mondhatom újra, hogy szeretlek örökké.
mert most félek, úgy nem látlak már többé, és nem mondhatom újra, hogy szeretlek örökké, örökké. Gondolok és a sírás folytogat, ha behúnyom szemem, még látom arcodat, hallom a hangot, s érzem az illatot. Mintha még mindig itt lennél, arabod vagyok, az emlékek még mindig magukhoz láncolnak, fogva tartanak, s nem úthoz kötnek. Próbálok szabadon is eltépni a kötelet, és feledni, hogy mennyire szerettelek, feledni, hogy a sebek még sajogva égnek, s hogy nélküled végtelenül üresek a nappalok, s az éjek elfeledni téged, hogy tudlak én. Rád gondolok és a sírás folytogat, szeretném újra simogatni arcodat, szeretném újra fogni a két kezed. Ha még mindig itt lennél, arabod vagyok, az emlékek még mindig magukhoz láncolnak, fogva tartanak, s a múlthoz kötnek. Próbálok szabadon is eltépni a kötelet, és feledni, hogy mennyire szerettelek, feledni, hogy a sebek még sajogva égnek, s hogy nélküled végtelenül üresek a nappalok, s az éjek elfeledni téged, hogy tudlak én. Bár nem kellene sírni, de erősebb a fájdalom, és vele vissza váratom, de még kedve alszom el, hogy jobb lesz majd a hónapom. De ez csak álom, nem valóság, mert nekem nem jutott már más, csak a fájdalom. Ez lett a végzetem nekem. Már nem kellene sírni, de erősebb a fájdalom, és felemészt a bánatom, nem én kedve haszom el, hogy jobb lesz majd a hónapom. De ez csak álom, nem valóság, mert nekem nem jutott már más, csak a fájdalom és a bús magány. Ez lett a végzetem nekem. Thank you.
Milane, co pro Milana dnes od Boží církve zde žádáte? Chcete, aby vaše dítě bylo pokřtěno, tím na sebe berete povinnost, že ho vychováte ve víře v Pana Ježíše, že ho budete učit milovat Boha a blížního. Tak nám to Pán Ježíš přikázal. Jako rodiče, rodina, jste si to povinnosti vědomí? A teď ty kmotry řekli. Tady, pojď se kontrolovat. Milane. Milane, církev tě z radosti přijímá dnes do svého společenství. V jejím jménu tě označují křížem, znamením našeho spasitele Ježíše Krista. A můžeme dvou vstoupit do chrámu, nebo se sedět v první lavici, jo? Kvůli. A my si sedneme za ním. Jo, určitě. Tak, pojďte. Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker. Her gün başka bir pencerede sensizliğim yollarına bakar ve boynunu büker. Ben bir tek kadın sevdim, o da sensin, o da sensin. Ben bir tek sende yandım, alevlendim. Co mám dělat s tímto lidem? Ještě trochu a ukamenují mě. Hospodin řekl Mojžíšovi. Vyjdi před lidi, doprovodu někoho. A jdi. Chle, já tam budu stát před tebou na horem. Ty udeříš do skály a ze skály vyprskne voda a lid se napije. Mojžíš tak udělal před očima izraelských starců. Nazval pak jméno toho místa Masa a Meriba, kvůli hádce izraelských syn. A kvůli tomu, Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Dává mi prodlevat na svěží pastýru, vždyť ty jsi se mnou. Tvůj tým a tvá hůl, ty jsou má útěcha. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Prostíráš pro mě stůl, Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Štěstí a přízeň mě provázejí po všechny dny mého života. Přebývat smím v Hospodinově domě na dlouhé, předlouhé časy. Hospodin je můj pastýř, nic nepostrádá. Sláva Pánu.
Ježíš uviděl cestou člověka, který byl od narození slepý. Jeho učedníci se ho zeptali: Mistře, kdo zhřešil? On sám? A nebo jeho rodiče, že se narodil slepý? Ježíš odpověděl: Nezhřešil ani on, ani jeho rodiče. Ale mají se na něm zjevit Boží skutky. Musíme konat skutky toho, který mě poslal, dokud je den. U těch slovách plyn na zem, udělal ze sliny bláto, potřel mu tím blátem oči a řekl: Děj se umyt v rybníku Siloe. To slovo znamená poslán. Šel na ten, umyl se, a když se vrátil, viděl. Slyšeli? V tomto okamžiku závnosti štůl budeme se modlit za Milana. Budeme prosit modlitby a budeme společně odpovídat: Prosíme tě, vyslyš nás. Modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za toto dítě, za sebe navzájem a za všechny lidi. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za toto dítě, dej mu účast na tajemství své smrti a svého zmrtvýchvstání. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi Milana dnes do společenství svaté katolické církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za jeho rodiče a za jeho kmotry, ať tě věrně nasledují, aby tomuto dítěti dávali dobrý příklad v životě. Prosíme tě, Pane. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi na světě. Prosíme tě, vyslyš nás. Teď nastoupí vítání ke všem svatým a budeme společně odpovídat: Oroduj za nás. Svatý Štítem, oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle, orodujte za nás. Všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. Teď nastoupí modlitba exercice a nás vyzvučí moc ducha zla a vyvede nás se mnou do tvého podivuhodného světla. Skrze něho tě prosím, vysvoboď také toto dítě z víny, která od počátku tíží lidské pokolení. Ať je Milan chránem tvé sály a Duch Svatý, ať v něm bydlí na věky věků. Olej, kterým tě máš, je znamením síly. Tvou sílou, ať je Kristus náš Pán a Spasitel, neboť on s tebou žije a králuje na věky věků. A při různých příležitostech si ukazoval, že její účinky naznačují i náš křest a požehnání. A když si přivalil potopy, zničil pokštěm v Jordánu, pomazal si ho Duchem Svatým. Když visel na kříži, vytryskla z jeho probodeného srdce krev a voda. A když vstal z mrtvých, dal učedníkům přikázání milosti tvého jednorozeného syna. Ať svátost křtu smije všechno staré a špatné, aby člověk stvořený k tvému obrazu povstal z vody a z Ducha Svatého k účasti na tvém životě. Prosíme tě, Bože, ať skrze tvého syna se stoupí do tohoto křestního pramene, neboť on s tebou žije a králuje na věky věku. Teď budeme se zříkat zlého ducha a vyznávat naši víru. Třikrát, neboť to je víra církve a děti je možné křtít, jen když se církev za ně zaručí svou víru. Proto se vás všech ptám, zříkáte se ducha zla, a vám společně odpovídat: Věříte. Věříte Boha Otce Všemohoucího, Stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista, Syna Jeho jediného, Pána našeho, jim se narodil z Marie Panny, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříte v Ducha Svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých? Milane, já tě křtím ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu
a jako pomázal svého syna, našeho Pána Ježíše Krista, na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe. Nevypač. Milane, Bůh tě oblek v Krista a učiním z tebe nového člověka. Mě rouho a neznamení tvé důstojnosti a rodiče a přátelé, ať tě povzbuzují živé svý slova i života, abys tuto důstojnost uchoval, neporušenou na věky věků. Světlo Kristovo, jako v nebi, tak i na zemi, chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našich viníků a neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Zdravá Maria, milosti plná, Pán s tebou, požehnaná jsi mezi ženami, pros za nás hříšné, nyní i v hodinu smrti naší. Požehnaný Boha všemohoucího, ať se stoupí na matku tohoto dítěte. Vždyť Bůh skrze Ježíše Krista, syna Panny Marie, naplňuje všechny křesťanské matky radostnou nadějí, že jejich děti budou mít život větší v nebi. Ať tato matka nikdy nezapomíná na radost dnešního dne, kdy děkuje Bohu za své dítě. A ať spolu s ním vzdává Bohu dítí celým svým životem. Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Požehnání Pana Boha všemohoucího, ať se stoupí na vás všechny přítomné. Vždyť Bůh nám dá z vody a z Ducha Svatého život větší. Ať je vaše rodina vždycky a všude živým lidem Božím. Ať je naplněna Božím pokojem. Kristu Ježíši, našem Pánu. Amen. Požehnej vás a ochraňuje všemohoucí Bůh. Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně. Bohu díky. Thank you.
Thank you.
yerden seslerim seni. Sanmış duygular. Thank you.
Thank you.
Come on.
Santo Domingo,
přišli v takovém počtu, tak budeme vybírat dárek pro Kuka. Hlavně pro štěstí. Oh,
Love in my life.